Ahoj všichni! Dnes se budeme věnovat klíčovému tématu pro každého začínajícího podnikatele. Jak napsat podnikatelský plán, který přitáhne investory? Pokud plánujete začít svůj vlastní podnik nebo hledáte způsob, jak získat financování, toto video je právě pro vás. Pojďme na to. Podnikatelský plán je dokument, který podrobně popisuje váš podnikatelský záměr, strategii a budoucí plány. Je to nástroj, který vám pomůže nejen získat financování, ale také ujasnit si své vlastní cíle a kroky k jejich dosažení. Podnikatelský plán by měl být jasný, strukturovaný a přesvědčivý. Typický podnikatelský plán se skládá z několika klíčových částí. Shrnutí, popis společnosti, analýza trhu, marketingová a prodejní strategie, organizační struktura, produktová řada nebo služby, finanční plán, přílohy. Teď se podíváme na každou z těchto částí podrobněji. Shrnutí je první částí vašeho podnikatelského plánu, ale často se píše až na závěr. Mělo by být stručné a obsahovat klíčové informace o vašem podnikání. Zaměřte se na to, co vaše firma dělá, jaké jsou vaše cíle, jaký je váš trh a proč budete úspěšní. Dobré shrnutí zaujme investory a motivuje je číst dál o částech podrobněji. Popis společnosti. V této části detailně popíšete vaši firmu. Zahrňte informace o vašem podnikání, jeho historii, misi a hodnotách. Popište, co vaše firma dělá, jaké produkty nebo služby nabízíte a jaké jsou vaše dlouhodobé cíle. Tato část by měla poskytnout jasný obrázek o tom, kdo jste a co chcete dosáhnout. Analyzujte konkurenci a popište své konkurenční výhody. Ukažte, že máte hluboké porozumění trhu a že existuje poptávka po vašich produktech nebo službách. V této části popište, jak budete propagovat své produkty nebo služby a jakým způsobem je budete prodávat. Zahrňte informace o cenové strategii, reklamních kampaních, distribuci a prodejních kanálech. Ukažte, že máte jasný plán, jak oslovit a udržet zákazníky. Marketingová a prodejní strategie. Popište strukturu vaší firmy a představte klíčové členy týmu. Uveďte jejich zkušenosti a dovednosti, které přinášejí do vašeho podnikání. Silný tým je pro investory velmi důležitý, protože ukazuje, že máte schopnosti a know-how pro úspěšné řízení firmy. Detailně popište vaše produkty nebo služby. Vysvětlete, jak řeší problémy zákazníků a jak se liší od konkurence. Ukažte, proč jsou vaše produkty nebo služby unikátní a jakou hodnotu přinášejí. Organizační struktura. Finanční plán je jednou z nejdůležitějších částí vašeho podnikatelského plánu. Zahrňte projekce příjmů, výdajů, cash flow a zisků. Ukažte, jak budete financovat svůj podnik a kdy očekáváte návratnost investic. Důkladný finanční plán ukáže investorům, že máte realistický a proveditelný plán. Na závěr můžete přidat přílohy s dodatečnými informacemi, jako jsou životopisy klíčových členů týmu, detailní analýzy trhu, technické specifikace produktů nebo další relevantní dokumenty. Přílohy by měly doplnit a podpořit informace uvedené v hlavní části plánu. To byl náš průvodce, jak napsat podnikatelský plán, který přitáhne investory. Doufáme, že vám tyto informace pomohou na cestě k úspěchu. Nezapomeňte dát like, odebírat náš kanál a sdílet toto video s přáteli. Uvidíme se příště.